ľudia, aby sme dnešné videa. A toto bude LPS rozbalovačka, tak môžeme ísť na to. Takže ja by som chcela si začať od tých najväčších, od toho najväčšieho až po to najmenšie. Tak pekne začneme týmto. Takže ono tu má tu pásky, som si pozrela, tak to môžeme odbaliť. OK. Ešte tento kúsok z tej pásky. A už to máme. Tak sú tam takéto nádherné pečupáky. A tu máme niečo. A to je ďalšia páska. A tom je čo? Ma to troška zaujíma. Koľko mi padala kamera. Tam máme plagátik. Nejaký letáčok, čo to má byť? Kartičku, alebo mincu. Tak to posmieme. Potom ľudia. Tak a teraz idem rozbaliť tých pečupákov. Toto asi rozstrihnem. Tak idem preto. Tak, už ich tu mám. Idem. No, tak začneme od hora po hora. Kamo. To... Aha. Čože, na to nie je takové nožnice. Tak fajn. Ja to idem otvoriť. Hotovo. Tak. Ten je nádherný, fakt. To je nádhera. Ideme na ďalšieho pečupáka. Tak. To. A bolo tam táto pekne krásna lasička. Ako posledný je žralok. Tak, dobre. No. A tam bol takýto krásny žralok. Ako posledné takáto rybička. Myslím, že som s nimi spokojná. Sú fakt nádherný. Tak ja si ich odložím. Zatiaľ. A ideme na ďalšie. Asi ideme na toto. Dosť veľa setíkov. No, ideme to rozbaliť. To sa blúbom hľadá tá páska. Ale máme tu nožnice. Ani mi to nejde. Toto je, mám to. Ďaká Bohu. Tak, otvoríme. Vyberiem. Tak tomu sú fakt nádherné pečupáci. To je strašne ťažko. Aha, kvietky.
zakryje, neviem, čo to má. Asi nejaké hniezdočko. Jo. Pojď. Prosím. Konečně. Jo. Druhá věc. Aha, to musíme ještě toto tady. Vybírat. Máme to. Tyto dvě věci. Tato by se mohla odložit. A už mám pečopárkou. Já jsem nevěděla, že to tak dobře zavězali. Jo. Tak. To je asi mačička, doufám. A posledná čava. Rozvěžem to někdy vůbec. Pojď. Ano. Ona dopadla až tedy. To je fakt nádhera. To je nádherné. Wow. Posadá si dať tej těve dádu. Tej těve to asi půjde dať. Ano, je to ide. Nádhera. A to ona se má na to posadit. Dobře, můžeme to odložit. A krabice je těžké. A jako posledné konečně také kvapko. A tak. Je to rozbalo někdy z těch boků, ale to jsem aha, konečně. Ne. Pojď. Se to těžko pozvalo, tak to stačilo, aha. Jestli tomu, tak je to někdy roztrhnem. Tak to do křížkáček těch se nepojím dívat. A čo tam máme? To je. Oh my god! Oh my god! Podlík! Či čo to je? A u něho hrebeň. Ten je nádherný. Oh my god! To jsem si toho v kačky vyšel toho pudlíka, alebo lasičku. Sice tam nebyla lasička, ale mi to nevadí. Ale jsem ukladala, jo. Nějaký pudlíček. Tak, teraz to použijeme. Tu máme nějaké věci. Mně se velmi tato louposti zvalovačka páčila. Tak, nevěděla si já jsem se asi nevěděla potěšila asi na tom překvapku, protože jsem tam chtěla i tu lasičku, toho pudlíka, ale jsem fakt ráda za to. Tak zatím, tak ahoj! Ahoj! Čus! Nevím, jak mám pozdravit nakonec. Dobře? Tak čus!